Římskokatolická farnost v pražských Starých Bohnicích před časem objevila krásu nové komunikace s veřejností. Vedle stále populárnějšího starobohnického posvícení je to i hudba. Tentokrát i v klasické i moderní podobě interpretoval houslový virtuóz a skladatel Václav Návrat. Tento koncert jsme uspořádali při příležitosti pouti ke svatému Petru a Pavlu. Protože kostel, ve kterém se koncert koná, kostel svatého Petra a Pavla, je zasvěcený těmto dvěma patronům. Už někdy kolem roku 1150 tady byla zakopána nějaká schrána s ostatky a s zakládací listinou. Zůstaly tady ty původní kameny a ty původní románské zbytky. To znamená, to je velice autentický kostel a hlavně ten pocit té staroby je tady fascinující i v tom zvuku. Já mám vlastně housle, které jsou v originálním původním stavu. Totiž všechny moderní housle jsou vlastně přestavěné. A když jsem začal právě hrát na ty barokní housle v tom originálním stavu, tak mě to úplně otevřelo, protože součást toho je vlastně, že se hraje na neopředené střehové struny. Struna, ta střehová, ona má takové nepravidelnosti na sobě a když na ní hraje člověk smyčcem, tak vlastně vytváří takové jemné šumy, které se pořád nějakým způsobem proměňují a pohybují. To znamená, v té akustice toho prostoru vytváří jako strašně zvláštní přirozenou odezvu, která je hodně inspirativní. Jedná se o benefiční koncert a výtěžek půjde na financování koncertu, který tady pořádáme už od roku 2008. Je to cyklus koncertů Kulturní osmičky. Kulturní osmičky proto, že jsme tu Praha 8 a vznikly v roce 2008, kdy tento kostel oslavil 850. výročí posvěcení. Můj táta pochází z rodu, který vlastně má kořeny na Hukvaldech, což je Janáčkovo rodiště. Janáček vychází právě z té tradice těch původních houslí. On ještě tehdy, když byl mladý, slýchal ty hudce na ty neopředené struny, že jeho ideál hry je vlastně ještě takový ten starý, ten syrový. Osmičky mají stále návštěvníky a je to úplně úžasný a drží se to opravdu těch 8 let. A teď 8. září máme 8. výročí, takže těch osmiček je tam poměrně dost.